Doba osvícenectví přinesla to, že víra je ponímána jako přesvědčení. To znamená, jestliže věříš, že země je placatá jako palačinka, no tak seš hlupák, protože věříš špatně. Pokud věříš, že je kulatá jako míč a vznáší se ve vesmíru, pak věříš správně. Ať chceme nebo nechceme, tohle myšlení ovlivňuje i nás, křesťany. A máme pocit, že víra to je mít správné přesvědčení. To znamená, že až všichni přijdeme na tu nebeskou bránu, že tam bude napsáno, zadejte své uživatelské jméno a heslo. A uživatelské jméno je odpověď na otázku, který den Pán Bůh od nás očekává, že máme světit. Jo? Jak probíhá spasení člověka? Ze skutku nebo z víry? No a heslo, v kterém roce začal vyšetřující soud. A když zadáš správné uživatelské jméno a heslo, jo, rampa se otevře, vítejte v nebi. Ne, to je postosvícenecké pochopení víry. Biblické pochopení, Matouš 25. kapitola říká, že na posledním soudu Kristus se zeptá, co? Kdo jiný měl ještě užitek z tvého náboženství? Bylo tvé náboženství jenom proto, aby ty ses dobře měl? A nebo ještě někdo jiný měl užitek z tvého náboženství? A říká, byl jsem hladový, nasytili jste mne. Byl jsem ve vězení, navštívili jste mne. A tak dále, a tak dále. Slyšeli jste křik, slyšeli jste volání těch, kteří byli na tom hůř než vy. A samozřejmě, když svět řekne, ale vždyť ono, 2/3 té pomoci se stejně rozkradou. A když my je nakrmíme, oni ještě dál budou bojovat a lépe, jo, získají novou sílu, aby stříleli po sobě. Proto lepší je nechat tak, ať vyhladoví, ať zemřou a problém si vyřeší. Ježíš říká, cokoliv jste učinili jednomu z nejmenších, neste učinili. To, že já nejsem schopen vyřešit všechny problémy světa, není důvod, abych nedělal nic. To, že až království boží vyřeší neřešitelné problémy tohoto světa, nepochybně, vážení, nepochybně jsou problémy tohoto světa, které se nevyřeší do druhého příchodu. Ale to, že až království boží nevyřeší všechny problémy tohoto světa, nebo až království boží vyřeší všechny problémy tohoto světa, neznamená, že já do té doby se do ničeho nezapojím. Já nemůžu vyřešit všechny problémy, ale můžu něco udělat ve sféře svého vlivu. Vzpomínáte ještě na píseň Ozáří věrně koutek svůj? Ježíš řekl o té ženě, která přinesla mast a pomazala jeho nohy. Ona udělala, co mohla. Nic se nevyřeší tím, že zítra všechny peníze, které jsou na vašem účtu, převedete na charitu, protože pak někdo jiný musí živit vás. Není třeba se cítit vinný a špatně, protože jsme se narodili, kde jsme se narodili. Ale je třeba se zamyslet nad tím, jak já individuálně, jak my jako společenství můžeme slyšet křik, slyšet volání. A to nemusí být vždycky penězi, to může být čas, to může být dobré slovo, to může být vyslechnout člověka, který potřebuje slyšet, někdo se zajímá o ten jeho příběh. Takže jsme si řekli, místo Egypt, klíčový text 3.7, Exodus 3.7, slyšel jsem jeho úpění, záchrana, osvobození z hříchu a útlaku. A biblický příběh ze zahrady Eden pokračuje přes Egypt a pak jde na Sinaj. Ještě než se pustím do Sinaje,
chci vám připomenout tenhle text. Deuteronomium 26. kapitola. Tohle je 5. kniha Mojžíšova, 26. kapitola. A tam je napsána určitá liturgie. Určitý postup bohoslužby. 5. Mojžíšova 26.1 a dál. Až přijdeš do země, kterou ti dá Hospodin tvůj Bůh, kterou ti Hospodin tvůj Bůh dá do dědictví, obsadíš ji a usadíš se v ní, vezmeš z prvotin všech polních plodů, které vytěžíš ze své země, kterou ti dává Hospodin tvůj Bůh, vložíš je do koše a půjdeš k místu, které vyvolí Hospodin tvůj Bůh, aby tam přibývalo jeho jméno. Jaké je to místo? No to je chrám, jo? Půjdeš do chrámu. Přijdeš ke knězi, který tam bude v těch dnech a řekneš mu, tady je liturgie. Vyznávám dnes Hospodinu tvému Bohu, že jsem vstoupil do země, o které přísahal Hospodin našim otcům, že nám ji dá. A kněz vezme koš tvé ruky a postaví je před oltář Hospodina tvého Boha. Ty pak promluvíš před Hospodinem svým Bohem takto. Pak se ujmeš slova, jo? Nejenom bratr Duda se má ujat slova, a pak ty se ujmeš slova a promluvíš takto. Můj otec byl Aramejec bloudící bez domova. Sestoupil do Egypta a s hrstkou lidí tam pobývali jako host. Tam se stal velikým a zdatným a početným národem, ale Egypťané s námi zle nakládali, trýznili nás a tvrdě nás otročovali. Tu jsme křičeli, volali, plakali, úpěli k Hospodinu, Bohu našich otců, a Hospodin nás vyslyšel, shlédl na naše pokoření, plahočení a útlak. Hospodin nás vyvedl z Egypta pevnou rukou a staženou paží za veliké hrůzy se znameními a zázraky. A přivedl nás na toto místo a dal nám tuto zemi, zemi oplývající mlékem a medem. Nyní tedy, hle, přinesl jsem z prvotiny plodů role, kterou si mi dal, Hospodine. Konec. Přímé řeči. Konec toho, co budeš říkat. A postavíš koš před Hospodina svého Boha a pokloníš se před Hospodinem svým Bohem a budeš se radovat ze všeho dobrého, co dal Hospodin tvůj Bůh tobě, tvému domu, ty, i levíec, i cizinec, nebo bezdomovec, jak říká ekumenická Bible, který bude mezi vámi. 5. Mojžíšova, 26. kapitola. Až přijdeš do země, kterou ti dá Hospodin, a změní se tvé podmínky a najednou budeš mít to, co jsi předtím neměl, budeš mít stálý příjem, budeš se mít mnohem líp, budeš mít jeden problém. Jaký? Budeš v nebezpečí, že zapomeneš na svůj příběh. A proto ti dávám tuto liturgii. A liturgie je to, co říkají ústa, když srdce nic necítí. A co řeknou ústa? Vyznávám dnes Hospodinu svému Bohu, že jsem vstoupil do země, o které přísahal Hospodin našim otcům, že nám ji dá. Když já se tak dívám na svůj život, já ve svém životě vlastně jsem měl požehnání. Ty řekneš, jak tvůj příběh se odvíjel. Ty se porozhlédneš a řekneš, tak vlastně my jsme byli otroci a teď jsme v zemi. Teď jsme v zemi zaslíbené. Vlastně ten život není až tak špatný. Vlastně ten Pán Bůh je dobrý. Sečti všechny dary, které Pán ti dal. Vzpomínáte? Ty řekneš, vyznávám dnes Hospodinu svému Bohu, že jsem vstoupil do země, o které přísahal Hospodin našim otcům. Tohle v mém životě se podařilo. Tohle v mém životě je dobré a já jsem za to vděčný Pánu Bohu. Sečti všechny dobré dary, které Pán Bůh ti dal. Protože tendence v každém z nás je srovnávat se s těmi, kteří jsou na tom líp. A říct, no tak vlastně ten Pán Bůh pro mne toho až tolik neudělal. A tenhle problém se nevyřešil a tohle zložitá situace stále existuje. Vážení, na tomto světě není možné utéct před problémy. Každý z nás má v životě problém. Problém není problém. Problém je, když kvůli problému už nevidíš požehnání.
A proto přijdeš k knězi, který tam bude, a řekneš mu, já dnes vyznávám Hospodinu svému Bohu, že já jsem přijal požehnání. Že to, že já dnes jsem, není samozřejmé. A já za to Pánu Bohu děkuju. Protože budeš mít jedno obrovské pokušení. Jakmile se ti začne dařit, jakmile budeš na tom lépe, zapomeneš na svůj příběh. A proto druhý bod, ujmeš se slova před Hospodinem a řekneš tohle. Můj otec byl bloudící Aramejec. Byl bezdomovec a cizozemec. Co je to? Oni vyprávějí svůj příběh. Protože vaše největší nebezpečí, říká Mojžíš, až vstoupíte do země, až se vám začne dařit, až budou jiné podmínky, než jste měli v době socialismu, utlaku, budou, zapomenete na svůj příběh. A vy řeknete, můj otec byl baptistický kazatel, který špatně spočítal příchod Pana Ježíše, který četl Bibli a mýlil se. A proto je veliká pravděpodobnost, že i já se dneska můžu mýlit. Kde se bere ta bohorovná jistota lidí, že jak to oni vidí, to už je veškerá pravda. Budeš vypravovat svůj příběh. Můj otec byl Aramejec, bloudící bezdomova, bloudící Aramejec a bezdomovec, cizinec. A pak jsme prožili tenhle příběh. Úpěli, křičeli jsme k Hospodinu, Bohu našich otců, a Hospodin nás slyšel, slédl a vyvedl. Hospodin viděl, slyšel a něco udělal. Takže, abych nemluvil jenom já, kde ve vašem životě je příběh můj otec byl bloudící Aramejec? Můj příběh je takový. Tohle já jsem v životě prožil. Já jsem dnes proto, že Bůh slyšel můj křik. Bůh slyšel mé volání. Když já jsem se k němu obrátil, on pro mě něco udělal. Obraťte se k člověku, který sedí vedle vás, a za jednu minutu řeknete svůj příběh. Můj otec byl bloudící Aramejec. Jaký je váš příběh? Proč jste vy dnes zde? Jaký vy jste měli příběh, za který jste Pánu Bohu vděční? Jednu minutu jeden, pak jednu minutu druhý. Až vejdeš do země, kterou ti dá Hospodin, přijdeš do chrámu, do místa, které jsi vyvolil, do místa setkávání s Bohem, a tři věci budeš mít na paměti. Sečti všechny dary, řekneš, já jsem zde proto, že tahle požehnání jsem od Pána Boha přijal. Jak se Bůh projevil v mém životě, za co jsem mu vděčný. Až vejdeš do země, kterou ti Hospodin zaslíbil, začne se ti dařit, budeš mít stálý příjem, budeš v jednom obrovském nebezpečí, zapomeneš na svůj příběh. Protože to, co máš, se ti bude zdát, vždyť to je normální, jak jinak. A zatím je Pán Bůh a ty to nebudeš vidět. A řekneš, vyznávám dnes před Hospodinem svým Bohem, že já jsem přijal požehnání. Za druhé, přijdeš s košíkem. Není možné přijít před Hospodina. Jo? Přijdeš s košíkem. Matouš 25. Kdo jiný ještě má užitek z tvého náboženství? Přijdeš s košíkem. A z těch požehnání, která já jsem přijal, zde je hmatatelný výsledek. A za třetí, a budeš vyprávět svůj příběh a řekneš, můj otec byl bloudící Aramejec, bezdomovec, cizinec. A já jsem dnes zde. A já za to děkuju Pánu Bohu. Jestliže chceš, aby tvůj vztah s Bohem prosperoval, aby byl živý, aby se rozvíjel, aby tvé náboženství pro tebe a pro lidi kolem něco znamenalo, pamatuj, nezapomeň na svůj příběh. Mojžíš klade lidem na srdce, tohle bude váš problém. Zapomenete na svůj příběh. Vy vidíte aplikaci do života dnešní církve? Dnešního společenství věřících lidí? Do problému, které vy a já řešíme v našem společenství? Takže jak si lid starého zákona připomínal boží skutky? Jak už jsme si řekli, podstatou náboženství starého zákona je hebrejské slovíčko zákár. Pamatuj. Jak pamatovali?
jak si pamatovali na to, co Bůh pro ně vykonal, ty veliké boží skutky, jak si připomínali. Především tím, že přinášeli oběti. To jejich náboženství je něco stálo. A samozřejmě, pamatujete Genesis 1. kapitola, boží vztah k nám se nemění, hřích narušil můj vztah k Bohu. Tak oběti nejsou jedinečné pro židovský národ, pro tohle náboženství. Všude kolem lidé přinášejí oběti. Jenomže v tom náboženství kolem oběť je způsob, jak zalepit Pánu Bohu oči. V Izraeli, když zřešilo kníže, přinesli jako oběť. Bíčka. Koupil vám bíček více odpuštění než beránek? Ne. Ale kníže, představený v národě, který měl více majetku, více peněz, jako oběť přináší bíčka. Když obyčejný člověk zřešil, přináší ovečku, ovci. Jo? A když chudý člověk, který ovci neměl, zřešil, přináší holubici. Koupila vám ovce více odpuštění než holubice? To není podle živé váhy, jo? Ale to je podle toho, jak ti Bůh požehnal. Takže ten první způsob, jak si připomínají, Bůh něco pro mne udělal, je, že přináší oběti. Přijdeš s košíkem, přijdeš s něčím před Hospodina. To druhé bylo svátky. A o čem byly podzimní a jarní svátky? Třikrát v roce. Kdy? Když bylo nejvíce práce, ne když neměli do čeho píchnout, okurková sezona, jo, tak není co dělat, tak můžeme jít Pána Boha, jo, hledat. Ne, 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 když bylo nejvíce práce, potřebujete se naučit, dáš stranou všechno a na prvním místě je Bůh. O čem to bylo? No, to je sobota. Kdy začíná sobota? Sobota nezačíná, až si skončil všechnu svoji práci. Už se vám podařilo někdy skončit všechnu svoji práci? Práce nemá konce. Ale když slunce zapadá, řekneš, v posledku nezáleží na tom, co dělám já, ale na tom, co dělá Bůh. Bůh říká, pojď do vztahu se mnou, odlož svoji práci stranou, protože důležité není to, co děláš ty, důležité je, že já ti požehnám. Svátky, to jsou připomínky. Jednou za rok přijdeš a budeš bydlet ve stanu, abys si připomenul na svůj příběh, jak jsi šel pouští a bydlel ve stanu. Svátky, co to je? To jsou připomínky velkých božích skutků. To je připomínání si příběhu. No, žel, ty oběti samozřejmě my dneska nepřinášíme. Ježíš řekne, a když vy se sejdete, Ježíš říká, to čiňte na mou památku. Co to je? Pamatujte, zákár. A to není, no, kluci, bylo by hezké, kdybyste si někdy vzpomněli, že mě to něco stálo. Ne. Říká, vy vemete hrozný, zahubíte je, obětujete je a to vám připomene, že vy žijete, vaše odpuštění stálo život někoho. Nemusíte zabíjet zvířata, zabijete ten hrozen, to víno a když to pijete, tak si uvědomujete. Zatím je smrt. Můj hřích přináší smrt. Svátky. Veliké boží činy v dějinách. No a pak, jak si lid boží starého zákona připomínal boží skutky? Už jsem vám včera říkal, když jsme vycházeli z Egypta, zdálo se nám to jako sen. A nevycházeli. To se stalo před... To bylo 500 let předtím, než tuhle písničku napsali. Ale když napsali tuhle a zpívali tuhle píseň, když recitovali tento příběh, tak si uvědomili, můj příběh je pokračováním toho velkého příběhu. To, co já prožívám, když já se modlím a najednou všechno jde hůř, to je Job,
druhé dějství. Můj příběh je součástí většího příběhu. No a to poslední, jak si připomínali Boží skutky v dějinách, modlitby. Kde najdete ty oběti a svátky, kde se o tom v Biblii hovoří? Ve 3. Mojžíšově. A kde se vzpomínají ty chvály a ty modlitby? V knize žalmu. A jaké jsou tam žalmy? Jaké jsou tam modlitby? 3 typy. Žalmy. Orientace. Když žalmista je orientován na Boha a říká, Hospodin je mou skálou, s tebou, pane, všechno přemůžu, ty jsi moje pomoc, po mé pravé ruce, s tebou se všechno podaří, když tebe mám, co víc si můžu přát. Všechno jde eňoňoňo. Všechno je v pohodě. A pak jsou tam žalmy dezorientace. Pozoroval jsem, jak se bezbožným dobře vede, daří, a málem se mi pošinuli nohy. Zbytečně já jsem věrný, zbytečně já se snažím. A když nám říkali, zpívejte tu píseň sionskou, tak jsme si říkali, nemůžeme. V cizí zemi nelze zpívat tuhle píseň. A blahoslavený člověk, který veme tvá nemluvňata pěkně za nožičky a tu lebku jim rozmlátí o zeď. A celé shromáždění řeklo, sláva, haleluja. Amen. Ať se stane. Žalmy dezorientace. A pak jsou tam žalmy reorientace. Pane Bože, proč mě se takhle vede? Proč já tohle mám v životě? Žalmista začíná stížností k Pánu Bohu. A pak v druhé polovině najednou vidíte, ale dobře je pro mě blížit se k Hospodinu, ale já stejně se tě budu držet. Jo? A najednou se to, ta orientace se změní a on to vidí v jiném světle. Kontrolní otázka, které žalmy čteme v sobotu dopoledne v rámci naší bohoslužby? Kdy bylo naposledy, že jste slyšeli žalm dezorientace? Máte pocit, že když se sejde shromáždění Božího lidu, že všichni lidé přicházejí s pocitem, jak je ten život krásný. Pane Bože, vy, ty a já spolu všechno parádně zvládáme. A nebo je tam někdo, kdo by potřeboval žalm dezorientace a kdo vůbec je rád, že ještě tam přišel a pochybuje, jestli to byl dobrý nápad a neměl raději zůstat doma a mít větší požehnání, než poslouchat tyto řeči, jak se všem lidem dobře vede. Protože on se modlí a jeho metastatická rakovina se nemění a někdo tam vypráví zkušenost, jak našel 20 korunu cestou ze shromáždění, jak je Pán Bůh dobrý. Jestliže lid starého zákona si připomínal Boží skutky, protože byl v nebezpečí, že zapomene na svůj příběh, nemáte pocit, že lid nového zákona má dvakrát tolik toho, co si může připomínat? A že my, kteří žijeme v jedné ze 30 nejvyspělejších zemí světa, máme ne dvakrát, ale pětkrát toho tolik víc, za co děkovat. PS. Ještě jedno PS potřebuji říct. Víte, která je nejdelší kniha Bible? Největší kniha Bible? Kniha Žalmu. 150 kapitol. Nejdelší, největší kniha Bible je Zpěvník. Zpěvník, to je největší kniha Bible. A víte, co je tam nejdůležitější? Víte, co je zajímavé na tom zpěvníku?
se podíváte tady do vašeho zpěvníku, tak co vidíte? Vidíte noty a text. Když se podíváte do toho zpěvníku, co vidíte? Text. 150 kapitol, 150 textů písní. A kde jsou noty? Ztratili se. Zmizeli. Zmizeli. Noty nejsou. Proč? Protože jenom text byl inspirován. Noty nebyly inspirovány. Noty si každá generace musí dodat sama, své vlastní. Takže jestli máte pocit, že ty melodie, které tady zazněly, nebo ta forma, není podle vašeho gusta, tak zkuste to ten týden vydržet a pak příští sobotu dodejte si ty vlastní. Ale pamatujte, ty vaše nejsou lepší než ty, co tady zazněli tenhle týden a ty, co zazněli tenhle týden, nejsou horší než ty vaše, protože noty nebyly inspirovány. Jenom ten text. A ty noty si každé generace, každé pokolení musí dodat svoje. Rick Warren říká, řekni mi, jakou muziku hrajete a já ti řeknu, koho oslovíte. Hluboká pravda. Řekni mi, jakou muziku producírujete a já ti řeknu, koho oslovujete. Takže jsem si neodpustil poznámku ke knize Žalmu a jdeme dál. Exodus 7. kapitola. Exodus 7. kapitola. Příběh Sinaje. Příběh se pak posouvá z Egypta na Sinaj. Exodus 6. kapitola, verš 28. a pak skončíme v 7. kapitole, verši 1. Exodus 6.28. To bylo tehdy, když Hospodin mluvil k Mojžíšovi v egyptské zemi. Hospodin promluvil k Mojžíšovi, já jsem Hospodin, řekni faraonovi, králi egyptskému, všechno, co k tobě mluvím. Mojžíš však Hospodinu namítl, nejsem způsobilý mluvit, jak by mne farao poslechl. Hospodin řekl Mojžíšovi, pohleď, ustanovil jsem tě, abys byl pro faraona Bohem. A Áron, tvůj bratr, bude tvým prorokem. Takže zase Štěpán Langton, jo? Se nám ty kapitoly malinko posunuli, ale o čem je zde řeč? Bůh posílá pastýře jménem Mojžíš, aby vyvedl Boží lid z Egypta. A Mojžíš říká, když já přijdu k faraonovi a řeknu mu, propusti můj lid, faraon řekne, byl bych hlupákem. Máme lacnou pracovní sílu. Proč bych to dělal? Důvod, proč vy jste naši otroci, je, že náš Bůh je silnější než váš Bůh. Znáte to, Bůh slávy je lepší než Bůh Sparty. Jak to, že nikdo z Liberce se neozval, ale dobře. Vy jste našimi otroky, protože náš Bůh je silnější. A mimochodem, proč farao by mě poslouchal? Já jsem nikdo, já jsem pastýř. Mojžíš má PhD z egyptské univerzity, je následovníkem trůnu, ale po 40 letech vnímá sebe jako pastýře. Já nejsem způsobilý mluvit. Hebrejsky říká, já mám neobřezaná ústa. Jo? Mé pery jsou neobřezané pery. Mě nebude poslouchat. Nebude brát vážně. Pohleď, řekl Hospodin Mojžíšovi, dal jsem tě za Boha pro faraona. Ty budeš faraonovi Bohem. Ustanovil jsem tě, abys byl pro faraona Bohem. Tři dny poté Izraelité překročí moře. Události, které později bude, o které se později bude hovořit jako křest Mojžíšův.
a pak na břehu oslaví v písni z bubny své vítězství a osvobození z Egypta útlaku. A žili šťastně, až dokud nezemřeli. A fakt zemřeli v poušti. Byl by to nádherný konec příběhu, ale ono to konec příběhu není. To je vlastně počátek. Protože příběh dále pokračuje a vede nás do pouště, vede nás na Sinaj. A to, co se stane na Sinaji, nebo pod Sinajem, horou Sinaj, to je něco revolučního. A nejenom pro tyto bývalé otroky, ale to je revoluční pro celý příběh Bible, který dále pokračuje a se rozvíjí pro celé lidstvo. Protože Bůh řekl Mojžíšovi, hle, ustanovil jsem tě, abys byl pro faraona Bohem. Já jsem tě dal za Boha pro faraona. V každém náboženství budete mít nějakou figurku, budete mít nějakého člověka, který tvrdí, že k němu promluvil Hospodin, a proto teď všichni budou poslouchat jeho, protože on tady zvěstuje lidem jenom to, co Bůh řekl jemu. V každém náboženství budete mít jakousi autoritu, která si nárokuje, že jeho autorita nebo její autorita je božská. A proto všichni musí poslouchat jeho. A víte, co se stane pod Sinaj? Pod Sinaj se stane to, že Bůh shromáždí svůj lid, všechen národ, a bude promlouvat přímo k ním. Proč 19. kapitola Exodu od verše 3. 2. Mojžíšova 19 od verše 3. Mojžíš vystoupil k Bohu, Hospodin k němu zavolal z hory, toto povíš domu Jákobovu a oznámíš synům Izraele. Vy sami jste viděli, co jsem učinil Egyptu, nesl jsem vás na orlých křídlech, pamatujte si orlí křídla, obraz Exodu, velice důležité, jo? Cihly, jo? Babylon, Egypt. Vysvobození orlí křídla. Velice důležitý. Čtenáři, dávej pozor, klíčová slova. A přivedl vás k sobě. Nyní tedy budete-li mne skutečně poslouchat, dodržovat mou smlouvu, budete mi zvláštním vlastnictvím jako žádný jiný lid, třeba že má je celá země. Budete mi královstvím kněží, pro národem svatým, to jsou slova, která promluvíš k synům Izraele. Bůh se chce setkat s celým národem. Bůh říká Mojžíšovi, já jsem tě ustanovil za Boha pro faraona. Proč? Protože z těchto slov a celého příběhu Bible jedna pravda vystupuje jasně na povrch. Bůh hledá tělo. Bůh potřebuje tělo. A v našem řeckém myšlení myšlenka, představa, že Bůh něco potřebuje, je velice zvláštní, protože jestliže Bůh něco potřebuje, pak není dokonalý, ale v biblickém myšlení není nejmenší problém s tím, že Bůh něco potřebuje. A Bůh potřebuje tělo, tělo a krev, Bůh potřebuje kosti a kůži, aby skrze někoho se tomu faraonovi zjevil. Aby skrze někoho lidé poznali, jaký ten Bůh je. Aby někdo oznámil světu boží skutky, jaký pán Bůh vlastně je. A když farao řekne, Hospodina neznám, Izraele nepropustím, pán Bůh říká, tak já se představím. A 10 egyptských ran není nic jiného, než způsob, jak se představit. A protože Egypt rozumí jenom jazyku sily, Bůh říká, já jsem silnější než vaše božstva. Bůh Sparty, Bůh Slavie je lepší než Bůh. Silnější než Bůh Sparty. A Manchester United než Chelsea. Bůh, který osvobozuje z útlaku, Bůh, který slyší, potřebuje tělo, potřebuje někoho, skrze koho tato pravda bude zjevena ostatním.
A tak Bůh říká, připravte se na setkání se svým Bohem. A řekneš národu, a na třetí den Bůh se s vámi chce setkat. Významná skutečnost. Protože od ráje Bůh nepromluvil ke společenství. Ano, Bůh promluvil k Noémovi, Abrahamovi, Izákovi, Jákobovi, jedincům, ale teď Bůh promlouvá ke společenství. On se chce s vámi setkat. Tak když Mojžíš říkal národu, připravte se na setkání se svým Bohem, Exodus 19, 15 a 17, je to víc, než jenom skupina bývalých otroků uslyší poselství. Je to o lidstvu, s kterým Bůh se chce setkat. Bůh je Bůh sestupující, abychom zacitovali profesora Hellera. Bůh je ten, který vždycky se chce setkávat se svým lidem. Bůh vždycky má poselství pro lidi. A tahle vzdálenost, která existuje mezi lidmi a Bohem, Bůh ji chce překlenout. To je Boží odpověď na volání z ráje. Adame, člověče, kde jsi? Sinaj, to je obrácení důsledku pádu do hříchu. Sinaj, tak jako příběh Abrahama, je pokračováním příběhu pádu a Bůh prostřednictvím Abrahama chce zvrátit důsledky pádu pro celé lidstvo. Sinaj je další zastávkou tohoto příběhu. Sinaj je přerušení mlčení. Sinaj je znamením, že Bůh je blízko. Bůh jde promluvit. Jediné místo v dějinách náboženství, kdy Bůh nepromlouvá k jednotlivci, k jednomu člověku, který pak se stane autoritou pro všechny ostatní a kterého všichni musí poslouchat, protože on je nositelem božské autority, ale tentokrát Bůh promluví ke všem, k celému národu. A řekne jim, co? Tím Bohem není jenom Mojžíš, tím Bohem jste vy všichni. Co jim řekne? On jim řekne, vy jste poselství. A nyní tedy, budete-li mne skutečně poslouchat, dodržovat mou smlouvu, budete mi za zvláštní vlastnictví jako žádný jiný lid. Třeba, že má je celá země. I když celá země patří mně. Já chci mít tělo. Chci mít nástroje, skrze které lidé mne poznají. A proto vy mi budete králové a kněží. Nebo královstvím kněžským, nebo králové a kněží, nebo kněžské království. Můžete přeložit tak i tak z hebrejštiny. Svatý národ. Jedinečné společenství. Po výjití z Egypta říká, systémové zlo nakazilo celou společnost a Boží odpověď na to je co? Jiné společenství. Systémové dobro. Svatý národ. Vy budete společenství, ve kterém to bude jinak. Ve kterém nebude na vrcholu pyramidy sedět farao, který má svého podřízeného, který má svého podřízeného, a tím zákonem toho padajícího se to dále rozšiřuje, ano, a nakonec trpí nejvíce ti, co jsou na spodku pyramidy. Ti to odnesou nejvíc. Vy budete jiným společenstvím. Vy budete svatým národem. U vás jiná pravidla budou platit. Ježíš přijde a pyramidu otočí a řekne, králové panují mezi národy, ale mezi vámi to tak nebude. Mezi vámi ti, kteří chtějí být první, budou ti, co budou sloužit nejvíc. Obrácená pyramida. Budete mít králi a knězi. Celá země mě patří, ale vy pro mě jste králi a kněží. A svatý národ. Kněží? Kdo jsou kněží? No kněží jsou ti, kteří zprostředkují setkání s božským.
Jestliže chcete vědět, jaký je Bůh, zeptejte se kněze. On má s ním kontakt. On vám ukáže, jaký ten Bůh je. Když půjdete do chrámu, vidíte, co dělají kněží, pochopíte něco o tom náboženství, o tom Bohu. Co je pro ně důležité, to bude asi důležité pro jejich Boha. Když Bůh pozývá lidi, aby se stali kněžími, je to pozvání pro celý svět, aby poznal Boha, jaký Bůh je. No a králové, každý král říkal, já sedím zde na tomto trůnu, protože já jsem syn Boží. Já jsem syn Boha. A proto vy všichni musíte mne poslouchat, protože já mám božskou autoritu. A pro tyto bývalé otroky, které říkají, no, kdo jsem já, obyčejný otrok, říká, ne, ty jsi syn, ty jsi dcera krále nebes. Ty můžeš vidět sebe v novém světle. Už tě nemusí předurčovat tvůj minulý příběh. Čo bolo, bolo. Teraz keco majorom. Teď máš nový příběh. Teď jsi synem, dcerou nebeského krále a proto můžeš být knězem. Proto můžeš zprostředkovávat lidem poznání o tom, jaký ten Bůh je. Ten, který tebe vysvobodil z otroctví, ten, s kterým ty jsi prožil příběh. Byl jsem bloudícím Aramejcem a teď jsem Božím národem. Teď jsme jiný typ společenství. Ty budeš lidem za Boha. Ty jsi poselstvím. Ty jsi prožil změnu svého příběhu a teď ty se staneš tím poselstvím pro lidi kolem, protože Bůh potřebuje tělo, aby se mohl zjevit. A Bůh si vybral tebe, aby skrze tebe požehnal všechny ostatní. No, že já to nezvládnu. Já na to nemám. Já jsem zamindrákovaný. A Bůh říká, právě to je na tom to krásné. Já tebe dávám za Boha. Ty jsi to poselství. Vy a já máme představu, že Pán Bůh nám svěřil poselství. No tak mi už rychle řekněte, co to mám říkat, ať se to naučím naspaměť, ať můžu běžet a všem to vysypat. Jo? Protože ta pravda Boží, to je jako spadlo v celofánu zabaleno a teď to jenom distribujeme do všech obyváků. Jo? A když zaklepeme na každé dveře a bude to v každém obyváku, bude konec. Ne. Ty jsi poselství. Ty máš svůj příběh. A ty můžeš jít a povyprávět svůj příběh. Co pro tebe Bůh udělal. Jak v tvém životě Bůh se projevil. A tím, že tvůj příběh je jedinečný, i tvé poselství je jedinečné. A protože tvůj příběh je jiný než její příběh, tvůj příběh osloví jiné lidi, než její příběh osloví. A tvůj příběh jiný lidi, než jeho příběh. A tím pádem se osloví větší skupina lidí. I ta evangelia jsou 4. A když církev měla vždycky pokušení udělat jedno evangelium, jenomže jedním evangeliem není možné oslovit všechny. A jestliže existují 4 temperamenty, pak musí i ta evangelia být nejméně 4. Protože to, co oslovuje jednoho, neoslovuje druhého. A proto Bůh říká, ty jsi poselství. Takže poučení ze Sinaje, Bůh vždycky zve lidi, aby se s ním setkali. Bůh vždy stojí o setkání se svým lidem. Sinaj je zvrácením příběhu vyhnání z ráje. Bůh promlouvá ke všem lidem. Teď už nejenom k Mojžíšovi, který to povede jako velká autorita, jako malý papež bude sedět na vrcholu pyramidy. Ne, ne.
Připrav se na setkání se svým Bohem a Bůh se setká se všemi a promlouvá k ním všem. Za druhé, ty jsi poselství. Ty máš lidem co říct. Tvůj příběh jedinečným způsobem vystihuje, jaký Pán Bůh je. Ale já to zmrším. Já jsem zamindrákovaný. Já jsem udělal v životě chyby, boty. To je na tomto krásné. To dělá tvé poselství autentickým. Jestliže je to příběh, bylo všechno hezké, krásné, bez jakékoliv chybičky, lidé řeknou, ale to se mě netýká. Můj život takhle nevypadá. Tak na tohle já nikdy nebudu mít. Tomu já nerozumím, protože můj život to je plácání. A Pán Bůh říká, pokud žiješ v pokání, pokud si uvědomuješ svoji závislost na Pánu Bohu, pokud jsi ochoten vždy nově a nově měnit své myšlení a činit pokání z těch omylů a chyb, které jsi udělal, pak ty chyby dělají tvá selhání, dělají poselství autentickým. Problém není problém. Tím problémem nejsou tvé problémy. Problém je, když si neuvědomuješ, že máš problém. Pamatujete na toho farizea z Lukáše 18. kapitoly? Jak jsme to už včera si řekli. Jeho problém je, proč neodešel domů ospravedlněn? Proč? Protože ospravedlnění nepotřeboval. Protože on problém neměl. On se přišel před Pána Boha jenom pochlubit, jaký je dobrý. A to nepotřebuje slyšet ani Pán Bůh, ani ten celník. To jenom ve svých očích jsme tak velcí. Ale to, co lidé potřebují slyšet, je, já jsem byl bloudícím Aramejcem, tohle je můj příběh. A Bůh se přiznal, Bůh slyšel a Bůh tohle změnil a dnes já jsem svědectvím o tom, co Bůh udělal. Ty máš poselství pro ty lidi. A i tvá selhání, i tvé chyby, i tvé omily, i tvé problémy dodávají krásu tomu poselství. Dělají ho autenticky. A lidé vědí, jestliže pro něj byla naděje, pak je naděje i pro mne. Jestliže v její životě Bůh se přiznal, pak i v její životě se může přiznat. Pak je naděje i pro mě.